k panu ministrovi Bartošovi. Promiňte, musím, budu velmi krátká. Prosím, přestaňte se otírat o covid. Vy jste ve vládě v té době nebyl. Vy nevíte, co se dělo, s čím my jsme tam bojovali. Takže hleďte si svého. Vy jste ten poslední, který by tady měl někomu kázat. Já vám něco řeknu. Hnutí ANO udělalo protipovodňová opatření za 25 miliard. Rozjeli jsme 3 přehrady. Byla to Skalička na Bečvě, Vlachovice na Zlínsku a ty zmíněné Nové Heřminovy. Ty se táhnou 25 let. Ano, udělali se, přesně to tady mám, vyčlení se prostředky na výkup pozemků a projektovou přípravu. Nové Heřminovy, začalo to, byly 25 let. To já vím. Nespochybnuju, že to by byla věc naší vlády. Vím, že se tam občané proti tomu postavili. Ano, musí se s nimi jednat, musí se to motivovat, musí se motivovat, také se udělala legislativa. Ale od roku 23 leží na vašem ministerstvu odvolání hnutí Duha. Hejtman Bělica vás vyzval, abyste prostě konal.